10 věcí, které by profík nikdy neudělal v Minecraftu. Takže vás všechny zdravím, mé jméno je Dalo, no a já vás vítám u nového videa. No a ještě předtím, než tuto videjko začne, bych vás chtěl poprosit, abyste mě zašli sledovat na mém Instagramu, který máte vpravo nahoře. Nickname, tam mám sen Dalo, no a pokud chcete vědět jako první, ale jakože fakt úplně první o každém novém videu, tak určitě mi tam fakt dejte ten follow, protože já dávám na storyčka info o tom, kdy vyjde nové video a podobně. No nic, ale já už to nebudu dál obkecávat a my se rovnou vrhneme na to video a dnešním videu si teda ukážeme 10 věcí, které by profik nikdy neudělal v Minecraftu. A koukám rovnou, že už tady máme první věc, no a tou první věcí je kopat pod sebe. Takže my si tady vezmeme krumpáč a následně si hned ukážeme, proč by profik nikdy nekopal pod sebe. Vidíte, kopu pod sebe diamanty a najednou je tam lava a umřu, takže přesně proto byste nikdy neměli kopat pod sebe, protože toto profíci prostě nedělají. Tak jo, máme tady k šipečku, že máme jít dál, no a máme tady k druhou věc a to je nechat spálit diamanty, takže profík by nikdy nenechal spálit diamanty. Tak jo, my si ukážeme, co se tím myslí. Já si tady vezmu ten water bucket, plus ještě koukám, že tady jsou nějaké diamanty, jenže já nemám čím vytěžit, takže se budu muset vrátit tady k pro krumpáč, který tady byl v truhle, no a jdu si je teda vykopat. Tak, no jelikož jsem noob, tak je začnu že ho kopat a oni mi spadnou do lávy. Vidíte, jediné, co jsem dostal, bylo možná tak hořlavé XPčko a vidíte, opět zase mi to spadlo. No ale jak teda udělat, abych ten, že jo, diamant dostal? Tak to je jednoduché, že jo, to mám tady tu vodu, no a jako profík bych vzal a polil bych tu vodu, nebo respektive tu lavu a tu vodu bych tady vylil, no a následně bych si ten diamant mohl vykopat úplně v klídku. Toto by udělal správný profík. Tak jo, já tady vrátím ty věci, no a půjdu teda dál. Tak, dále tady máme zamotat se do pavučin. No jasné, no, kdo by vzal, že jo, a takhle by se tady zamotal do pavučin, to je úplně největší blbost, co můžu udělat. Ježišmarja, ale aspoň, že jo, můžu, ježišmarja, on jde po mně ten pavouk, on jde po mně, ještě ten pavouk, on jde po mně, ne, prosím, nezabíjej mě pavouku. Pavouku, ne, já nevím vůbec, počkej, já, on jde po mně, au, ne, já umřu, on mě zabije, ne, on mě zabil, ach jo. Tak jo, já už budu skoro na konci, zabil jsem tady pár těch pavouků a sakra, už jsem tu, tak. Jo, tak to bylo náročné, teda těch pavouků tam bylo, naštěstí se mi teda nakonec všechny pozabíjel, no a máme tady čtvrtou věc, co by neudělal profík a to, že by nesnědl nikdy pavoučí oko. No ale jelikož mi trošku vyhládlo a já nemám nic jiného, tak já ho asi sním, že ono mi to pomůže, že jo, ono to mi nic neudělá. Au, ne, počkat, proč mi to dalo poison, to bylo nějaké divné, ne, počkat, aha, jo, tak proto by profík nikdy nesnědl pavoučí oko, on vám sice doplní, že jo, hungerbary, ale nedávám prostě, že to, dávám poison a to vám sebere srdíčka, takže to máte ve výsledku úplně totéž. No nic, ale tady je nějaká další věc a to je kopat přímo nad sebe. A proč? Teď kopat přímo nad sebe, teď to je ta nejrychlejší, že jo? Cesta, jak se dostat nahoru. Ne, já jsem, mě to mal zavalilo, Ježíš Maria. Ach jo, teď to je úplně jasný, že jo? A teďka se tam tudy nedostanu. No vidíte, no přesně toto je důvod, proč nemáte kopat nikdy nad sebe, protože pokud budete kopat nad sebe, tak na vás takhle tak hnusně úplně spadne ten štěrk, že a pak se nedostanete nahoru vůbec. No a proto, co by udělal profík, je, že profík by vzal a vykopal si takhle schody nahoru, které vedou až úplně nahoru, takže já je tady proběhnu, jelikož už jsou tady vykopané někým přede mnou, nějakým profíkem, ale byly skryté. A uvidíme, co se nám objeví nahoře. Tak, vylezem tady nahoru. No a... Tak počkat, ne. Tady nahoru se dostanu rychle, musím to vyplavat tady. Tak tady vede nějaká cestička, ty koukám, že je noc, ty jo. Musím si dát pozor, ať tady nejsou žádní mobové. Je tady nějaký žebřík, tak ho vylezu a uvidíme, kde se objevím. Oj bože, to je hustý měsíc, jak to prosíte přes ten nether portal. Au, zombíku, ne, mě bej, umři, počkej, ne. A ještě skeleton, pomoc. OK, máme tady pátou věc, no a to je jít do netru nepřipravený. Já si radši tady hodím spawn point, no a já si nemyslím, že jít do netru nepřipravený je celkem blbost, protože
přece jenom ty blazery můžu umlatit i rukou, nebo ty pigmeny, nebo ty ghasty, nebo všechno, co tam je, že jo. Já tam jdu normálně v klídečku takhle. To mě teďka pěkně portne tady z toho portálu, tram tarada. Tak, ela, hop, a, ne, já padám do lavy, já jsem v lavě, ne, jak to, že jsem tady umřel, jako počkat, to se mi nějak nepovedlo, zkusíme to ještě jednou, Tak jo, 3, 2, 1, teď, ela, hop, tak, teď mi to tam portne, a teďka pozor, ať hnedka nespadnu, budu muset jít asi na nějakou druhou stranu, jo, teďka bych zase spadl, jo, a půjdu tady na druhou stranu, jo, a tady máme další věc, co by profik neudělal, to je za 6, hitovat pigmeny. Jako proč, jak jsem říkal, že umlátí mají rukou, no, ty co, ty jsi takový malý skrček, tebe můžu zavít úplně v podě, ne počkat, oni jdou všichni po mě, ale he, prosím vás, teď já jsem to, ne, já, pomoc, ne, oni jdou všichni. It was at this moment he knew, he fucked up. Až se vám podaří dostat z nedru, tak určitě nedělejte 7. věc, kterou by profík nikdy neudělal, no a to je zabíjet svoje mazlíčky. Rozhodně si neberte takto diamantový meč, nejděte ke svým mazlíčkům a nezačněte je takhle nemilosrdně zabíjet, jako by úplně jste byli bez srdce. Oni se na vás tak nevidí koukaj, aby byste jenom tak zabili. Co vám udělali ti mazlíci? Co vám udělal ten kůň? Co vám udělali ti psi? Proč to děláte? Proč? Jako 8. věc, co by profík nikdy neudělal, tak by si v životě nevykraftil diamantovou motiku, protože profík ví, že ostatní motiky jsou stejně užitečné jako ta diamantová a ve výsledku vám to nepomůže v ničem jiném, krom toho, že dále vydrží, což je úplná zbytečnost, protože cobblestone sežente všude, za to diamanty ne. Takže vezmeme si tady pěkně diamanty, tady se vezmeme sticky 2, tak ještě ty semínka. No a vykraftíme si diamantovou motiku, ta se kraftí nějak takto, ne, takto se kraftí diamantová motika, tak. No a pomocí té diamantové motiky si takhle zasadím semínka. A já jsem si jako myslel, že to s tou diamantovou motikou půjde rychleji, ne, teď je diamantová, jako ona se sice třeba nezničí, ale teď to jde úplně stejně rychle, jako podle mě, kdybych to dělal s touto. S tou kamenou, počkat, já si zkusím udělat kamenou motiku a zkusím, jestli to je třeba nějak rychlejší nebo ne, takže počkat. Dělám si takto, tak a vyzkouším to teda, teď, ono je to úplně stejné, ono, jak to, tak proč se by vyráběl? Ona to byla úplně zbytečnost, teď podívejte, ono je to úplně to samé, když to děláte tou diamantovou anebo tou kamenou, teď na tom vůbec nesejde, jako, proč? Proč jsem prostě dělal diamantovou motiku, kdy to je úplná blbost, prostě po naučení nedělejte diamantovou motiku, protože je to úplně zbytečné to dělat, chápeme se to, jo, je to fakt na nic, jo, to je úplně hrozné toto. Ale koukám, že nám tady vede tyho další cesta, no a ta nám vede k 9. věci, co by profík nikdy neudělal, no a to je, že profík by nejedl syrové maso. Takže kdybyste náhodou jen tak vzali, no a teďka byste chtěli zabít tady tuto krávu. Ježíš, chudák, ti malí ti za ní běhají, ale počkej, krávo, neutíkej, já tě zabiju. Jo, tak když ji třeba zabijete, tak v životě nejeste to maso, co z ní padne, protože to maso, které mi momentálně padlo, je syrové, jo. Vždycky raději si někde zaběhněte, tu jo, třeba k nějakému takovému kovářovi, ten tam má vždycky pece. No a jenom jednoduše vemte si něco, čím to můžete odpálit nebo něco, ale prostě si to maso upeče a nejste to, protože by vás to ještě otravilo a navíc je to zbytečnost to jíst a ještě k tomu vám toto, že ho přidá jenom jeden hunger bar. No a 10. poslední věc, kterou by profík nikdy neudělal, je, že by zničil sklo bez silk touche. Tak, teď si ukážeme proč. Když vezmeme iron pickaxe, no a vytěžíme tady tyto nádherné skla klasickým iron pickaxem, tak nám z nich prostě vůbec nic nepadne prostě a k čemu to těžíme, když to je úplně plýtvaní takhle sklem, úplně plýtvaním materiálem prostě, ale ach jo, prostě nemám žádné sklo, no ale když vezmu si krumpáč se silk touchem a vytěžím to sklo, tak tram tarada, ono spadne a já ho mám a můžu si takhle vytěžit skla, které třeba omylem někde položím, nebo které chci někde přemístit, tram tarada a mám všechny ty skla zpět. No a to by bylo pro dnešní video všechno, dneska tady s váma byl
dalo, no a já doufám, že se vám tady toto videjko líbilo a pokud ano, tak zanechte like, odběr, sdílejte to kámošům, ať se na to podívají, ať nedělají tady to chyby, jako jsem dneska udělal já a raďte se rady profíky, protože jsou fakt užitečné. Samozřejmě mě nezapomeňte sledovat na mojem Instagramu, protože každý profík mě sleduje na mojem Instagramu, aby věděl o každém videu a jako profík ho nezameškal. Tak jo, já doufám, že se vám tady toto videjko teda líbilo, mějte se krásně a zatím čus!